Vítejte v informační agentuře Československé televize. Děláme profesionální novinařinu. Dobrý den, vážení a milí diváci z Ruského čudova. Ne diváci z Ruského čudova, já vás zdravím z Ruského čudova. Vážení a milí diváci v Čechách a na Slovensku. V Čechách máme asi 80% diváků, další 20% je na Slovensku a asi 1% je v Rusku. Já jsem původně chtěl v tomto videu jenom oznámit, že si bereme příklad z ostatních autorů na YouTube, kteří nežebrají, ale všichni vás žádají o nějaké peníze. Já jsem projížděl na Odise nějaké kanály, nějaké autory, protože se musím přiznat, že na Odise, kde teď už hodně lidí kopíruje svoje videa z YouTube, takže Odise se tady v Rusku chytá mnohem lépe než YouTube. Je to obraz je kvalitnější a neseká se to a naštou se mi všechna videa. Zatímco videa z YouTube se mi pomalu načítají v mobilní aplikaci, v telefonu a v počítači je vůbec nevidím. No takže tam jsem náhodou narazil na Igora Chauna, slavného režiséra, kterého samozřejmě v Česku, na Slovensku každý zná. No a první, co mě trklo do očí, a to teď uvidíte hned za mnou, že ještě než začal povídat všechna svoje moudra, tak chtěl peníze. A měl tam QR kódy. No já jsem si říkal, proč já bych si taky nemohl udělat QR kód, já nejsem zas tak hloupej. A tak jsem si říkal, proč já bych si taky nemohl vytvořit nějaký QR kód, já jsem samozřejmě nevěděl jak. Tak jsem napsal jedné bance, pak jsem se díval do mobilních aplikací. Ano, je to strašně jednoduché. Ten QR kód si vytvoříte, musíte si ho někam uložit, aby se vám nestratil, abyste ho potom mohli kopírovat. No já jsem si zatím vytvořil jeden QR kód, který bude na konci tohoto videa. A já ho dám asi v průběhu videa, abyste si ho mohli případně vyfotit. Upozorňuji, že to je zatím jenom pro české diváky. Funguje to tím způsobem, pro vás starší, kteří tomu moc nerozumíte, ale máte nějakou aplikaci do banky v mobilu, tak si tu aplikaci otevřete a v každé té mobilní aplikaci, která je bankovní, k vašemu účtu, je tam někde nasnímat, vyfotit, prostě ukázat QR kód. To, když uděláte, tak se vám automaticky otevře vyplnění mého účtu, kde už je předepsáno 50 korun a vy to pošlete, máte to během několika vteřin. To je velká novinka. Mě to zaujalo v tom smyslu, že mě tady spoustu šílenců píše, že žebrám. Tak já žebrám, když na konci videa řeknu, že mi můžete poslat peníze na účet a bohatý režisér, který má doma v jednom bazéně jenom 1000 koruny a každý večer v nich plave, takže má na začátku videa 4 QR kódy s různými částkami, to není žebrání. Takže těmhle s těm pitomcům já bych to nejradši omláčil o hlavu. A jestli mě ještě budete psát, já musím říci, že bohužel moje maminka z toho byla nešťastná, protože ona to bere vážně, některé ty příspěvky. A ona mi telefonovala, jestli třeba neumírám hlady, jestli skutečně jsem žebrák a jestli mi nechybí nějaké kopejky. Takže jako lidi, kteří mě píšou, že jsem žebrák a nekoukají na ostatní kanály, tam musím říct, že mě už vyloženě štvou. Bohužel máme svobodu slova, tak já je tady musím přetrpět a všichni ostatní taky. No, takže Igor Chan má na začátku QR kody. No a když už jsem tam u něj byl, tak jsem si všiml, že tam něco povídal o Soně Pekové, o které já jsem tak trošku mluvil nebo psal, když jsem
uveřejňoval video z jedné malé demonstrace z Prahy. Duchem mladé Amazonky 2 mě poslali video a jedna paní, Jarka, mi tam psala, že se ta petice podepisuje, protože oni tam podepisují, je tam nějaký petiční stánek, který byl přestěhován, původně byl proti úřadu vlády, teď je v nějakém parku, takže tam podepisují i petici na podporu Soni Pekové. Takže proto mě to zaujalo, tohle video, a kvůli tomu teď o tom mluvím. A já jsem tam zjistil, že Soňa Peková, že už jí definitivně hráblo. Video, které dokazuje to, že ta paní nemá všech pět v pořádku a že by v lepším případě neměla chodit mezi lidi a v horším případě by se měla nechat hospitalizovat v nějakém blázinci. To video uvidíte na konci tohoto pořadu. Upozorňuji, že to je jen pro silné nervy. Co mě tam zaujalo, že Igor Chaun tam původně tvrdil, že to není ona, že se nezbláznila, že to video vytvořila umělá inteligence. Nicméně, přátelé milí, zopakuju naprosto jednoznačný postoj a vzkaz pro vás, pro nás, že to není ona, není to její postoj, je zcela v klidu, není v kontaktu s paní Ivet. A no pak se zjistilo druhý den, on to zjistil, když telefonoval nějaké Ivet Šilhové, že Soňa Peková je nejen magor, ale že je i neskutečná lhářka. No nakonec to dopadlo tak, že Igor Chaun, který má Soňu Pekovou rád, si to sám pro sebe vysvětlil tak, že Ivet Šilhová je zlá čarodějnice, která uhranula hodnou Soňu Pekovou, která prostě jenom tak hovoří z mimozemšťany, ale nic zlého v tom nebylo. Takže to jsem jako chtěl říct, že o tohle se samozřejmě distancuji, jestli mě někdo bude psát, že podporuju Soňu Pekovou. Ne. Já uveřejním jakákoliv své videa. Včera jsme uveřejnili video jednoho pána, který byl v Krasnodaru. Bohužel má to málo shlédnutí, protože důležité věci diváky nezajímají. Diváky zajímají vyloženě kraviny a nesmysly. Takže proto mluvím o kravině, protože jaksi normálně by jsem se naprosto bláznivou Soňou Pekovou nezaobíral. Ale protože tato paní byla jednu dobu tváří odporu vůči covidovým opatřením v Česku, no tak si myslím, že je dobré o ním pohovořit. Takže podívejte se na konci tohoto pořadu na video a uvidíte, že ta paní tam má úplně totálně vymleto a já s ní fakt nechci mít nic společného. On vůbec všichni ti Chaun, Peková, Ivet Šilhová, Tomáš Lukavec, to jsou blázni, kteří ze sebe dělají nějaké kazatele, oni mluví z duchy, oni si povídají z mimozemštěny, mají nějaké speciální úkoly, oni si hrají na spasitele a jsou to všechno velmi nábožensky založení lidé, kteří prostě nechtějí chodit do kostela, protože v kostele by nevynikli. Oni chtějí vyniknout. On třeba Igor Chaun, tak ten chodí po zahradě, hezky se oblíkne, ukazuje, jak má na zahradě uklizíno a on je vyloženě kazatel a rád sám sebe poslouchá. On může hodinu mluvit vyloženě o ničem a lidi mu tleskají, ještě mu posadí peníze. Například Tomáš Lukavec, ten taky chce peníze a ten má QR kódy na konci. To teď taky vedle mě vidíte. A to je co? Jako co tady řeknu? Co tady zazní? A jaký to rozvíří zase vlny? A co z toho vlastně bude? A kam se to posune? A kdo mě chytne za slovo? Takže můj první QR kód, nebo první QR kód Československé televize z Petrohradu uvidíte několikrát během tohoto pořadu a bude i na konci, abyste si ho mohli nasnímat na své mobily do svých bankovních aplikací.
Je to 50 korun a pošlete mi je hned, když budete chtít. Nežebrám, ještě jednou říkám pro všechny tupce a sprosťáky, kteří nám píší, že žebráme, tak o peníze si žádají úplně všichni a jestli vy to nechápete, tak se prosím přestěhujte do Blázince za Soňou Pekovou. No a když už mám tohle hezký povídání, Soňa Peková je covidový odpůrce, vyznává spoustu konspiračních teorií, je chcimír, takže to je druhá věc, kterou vám chci říct a možná, že některé z vás naštvu, ale mně je to úplně jedno, protože já se fakt snažím dělat profesionální novinařinu a s lidma, kteří jsou nějakým způsobem pošahaný a svojí duševní nemocí bohužel ovlivňují nejenom své okolí, ale i třeba tisíce, statisíce diváků, tak s nimi opravdu nechci mít nic společného. Je neštěstí, že ty konspirační teorie, do balíku konspiračních teorií je zařazeno i Rusko. Já jsem to už četl mnohokrát na českých, na slovenských různých informačních webech. A oni tam mají v podstatě pravdu, že lidi, kteří nemají všech pět pohromadě, tak mluví o mimozemšťanech, mluví z mimozemšťany, říkají nesmysly typu chemtrails, já nevím, jak se to vysvětluje, to je to, že lidi najednou ovlivňují počasí, že krávy prdí a že na obloze jsou nějaký pruhy, no blázni. Pak jsou to covidoví odpůrci. Tady musím říci, že já nespochybňuji covid, protože si myslím, že to skutečně je jedna z koronavirových nemocí. To ano. Do covidu byly známy asi 4, teď je to snad 5. Měla zvláštní průběh, měla i asi zvláštní vývoj, jestli někde vznikla v nějaké laboratoři v Číně, nebo jestli k tomu pomohli Američani, nevím. Nemoc je to vážná, mně se to nějak netýká, jako se mě moc netýkají chřipky, ale co určitě bylo špatně, byly všechny ty protikovidové opatření, které s nemocí neměly nic společného a které u mnoha lidí, zvláště starých, průběh covidu nebo chřipky, jedno, jak to nazveme, mohli jenom zhoršit. Mimochodem na chřipku ročně v České republice umírá několik tisíc lidí a když je epidemie, tak i 10 tisíc lidí a žádná opatření nejsou. Já si myslím, že by bylo třeba normální, aby pacienti, kteří chrchlají a čekají někde u obvoďáka v čekárně, aby si nasadili něco na hubu, protože tam můžou nakazit lidi, kteří tam sedí, jsou zdraví a čekají třeba jenom na nějaký úřední potvrzení. No a k těmhle těm konspiračním teoriím se přidává i česká opozice, která občas také mele nesmysly a jsou tam lidi, kteří podporují Rusko. Ale to jsou lidi, kteří podporují takovéto vyfantazírované Rusko, které ve skutečnosti neexistuje, protože Rusko je samozřejmě země jako každá jiná. Jsou tady dobré věci, jsou tady špatné věci a je tady toho spoustu ještě vylepšovat a bude až do konce tohohle světa vylepšovat. No, když říkám do konce světa, uvidíte Soňu Pekovou, která před 3 týdny oficiálně oznámila, že za 4 dny ten konec světa nastane a potom bude ráj na zemi. No, poslední věc, kterou jsem chtěl vysvětlit, a teď mě prosím všichni poslouchejte, já nejsem chcimír a nikdy jsem nebyl a nikdy jsem nepodporoval české ani ruské chcimíry. Mír sám o sobě, asi vám to bude znít zvláštně, ale mír je nesmysl. Každý, kdo zná trošku historii, tak ví, že historie lidstva je historií válek, a mezi těmi válkami byly občas nějaké přestávky. To máte jako v mezilidských vztazích. Něco chcete, něco se vám líbí, něco požadujete, nebo naopak někdo od vás něco chce. No a vy to získáte, buď že si to koupíte, nebo že vám to někdo dá, protože vás má rád, nebo to za něco vyměníte, nebo si to vezmete na splátky.
A nebo si to vezmete násilím. A ono násilí je sice strašná věc, ale mezi lidmi je prostě běžné. Mezi zvířaty je běžné. Když se podíváte, my máme doma několik koček a u nich je násilí normální způsob komunikace. Naši nejbližší příbuzní primáti, třeba šimpanzi, ti v tlupách mezi sebou vyloženě válčí. Oni mají války, úplně stejně jako lidi, ale oni válčí akorát klackama, kterýma se mlátí a případně se zakousnou. Normálně mají regulární války, opice. To jako, prosím, občas se podívejte v televizi na nějaké pravdivé pořady o přírodě. Všichni mezi sebou válčí. Samozřejmě, že to není hezký. Jako komu by se líbilo jít do války a střílet po cizím člověku nebo se nechat zabít. Ale bohužel tak to je. Tak to bylo, je a bude. A žádní pacifisté s tím nic nezmůžou. Pacifisté jsou asi podobní blázni, jako je Soňa Peková někde v tom jejím podivném vymyšleném náboženství. Prostě mír je utopie, kterou na naší planetě nikdy v budoucnu nenajdete. Prostě nebude mír. Co se týče konfliktu na Ukrajině, tak čeští chcemíři, kteří chtějí mír, tak vlastně říkají, že by Ukrajina měla okamžitě prohrát, vzdát se, jo, protože se jim i tam přestanou vlifrovat zbraně. Což by asi pro Ukrajince nebylo úplně nejlepší. Chcemíři ruští, kteří jsou tady taky, tak nějak trošku pronásledováni, tak ti naopak v důsledku jejich chcemírismu by Rusko mělo zastavit všechny své boje, stáhnout se z Ukrajiny a prohrát. Takže chcemíři vlastně chtějí, aby jeden nebo druhý stát prohrál, jaký je stav na bojišti, jestli je možné se dohodnout, jak ta válka začala, kvůli čemu probíhá, kdo je vinen, kdo je nevinen, kdo chce jaké území, kdo chce, aby tam některé národnostní skupiny měly právo mluvit svým jazykem a tak dále. Je to strašně složitý a ti chcemíři, ty si myslím, nevidí na špičku nosu, ať čeští nebo ruští, protože chcemírismem se absolutně nevyřeší. Problém by se jenom oddálil, ututlal a za několik let by vypukl v mnohem větší míře. Takže prosím, nejsem chcemír. A jestli jste fanatičtí chcemíři a fanatičtí podporovatelé blázna Soni Pekové, tak já mám smůlu, ale já skutečně snažím se dělat solidní novinařinu. Takže komu z vás se tohle nelíbí, tak se už na mě nedívejte. Protože já zcela veřejně otevřeně říkám, že Soňa Peková, byť určitou dobu z lékařského, z vědeckého hlediska dokázala odporovat ani ne tak covidu, jako spíš těm nesmyslným, nezákonným protiústavním opatřením, které zavedl předseda vlády Babiš a byla za to i asi nějak souzena. Já chápu, že si prošla těžkým obdobím, tak jako ano, klobouk dolů v tomto smyslu, ale na druhou stranu, že té paní hráblo, že nemá v hlavě všechno v pořádku, to je třeba říct si na rovinu. A je třeba říct na rovinu, že všichni tyhle náboženství fanatici jsou opravdu jako magoři. Čekáme další zprávy, Ive, co další video, kdy bude další videjko, takový. Pravda je taková, že se toho děje strašně hrozně, to jsou tak děsný slova. Děje se toho velmi mnoho a na pozadí, co vlastně běžný člověk vůbec nemá šanci vidět. I u mě se toho děje hodně a ty změny jsou v podstatě ze dne na den. Jeden den je takový úkol a vlastně... Ještě jsem si tady připravil takovou jako poslední povídání náboženští. Tyhle náboženští, oni jsou to kazatelé, oni neustále někomu říkají, co má a nemá dělat. Oni mají pořád plnou hubu dobra. Vemte si Igor Chaum, ten všechny videa začíná úsměvem. Dobrý den, přátelé. No tak samozřejmě, že nejste všichni diváci moji přátelé, tak já se nebudu přetvařovat.
řeknu dobrý den, ale nebudu říkat dobrý den, je, to je krásný a sluníčka svítí. Fakt jako nejsem takhle praštěný. Takže všichni páchači dobrá a všichni lidé, kteří chtějí zdravě žít, patří mezi ně samozřejmě vegetariáni, patří mezi ně lidi, kteří si pěstují všechno doma. Tam, když přijde u nich na lámání chleba, tak oni jsou velmi zlí, velmi nesnášenliví, velmi sprostí a ukáže se u nich, že jsou to svým způsobem náboženští fanatici, o kterých by se normální člověk měl držet nejradši dál. Takže teď se podívejte na, jak ona se jmenuje, jedna bláznivá Ivet Šilhová. Ona o sobě říká, že už prošla mnoha církvemi a mnoha náboženstvími. Je to jako na ní vidět, že jí definitivně hrabe Ivet Šilhová a že ta paní chce být něco jako papež. Ona je mluvčí tady celého světa při styku s nějakými vyššími bytostmi. No, normální člověk to prostě nepobere. A Soňa Peková, uvidíte Soňu Pekovou, ona se teď k tomu nehlásí, protože zjistila, že to přepískla, ale furt si jede nějaké své nesmysly o tom, že má nějaký duchovní kontakt s vyššími bytostmi. Mimochodem, Soňa Peková nějakou dobu pracovala pro Alatru, je na jejich videích a Alatra je ukrajinská náboženská sekta, která také chce konec světa a která chce v tomto světě převzít vládu. Prosím, neplejte si Alatru s nějakými ruskými fanatiky. Oni sice mluví rusky, to si myslím, že asi jako účel od nich, aby to vypadalo jako, že jsou proruští, ale jejich vůdce žije v Kyjevě. Má se jak prase v žitě samozřejmě. Může tomu taky určitě někde přes QR kody posílat peníze. Tahle Alatra, která už zblbla i vědce v České republice a politiky a politologie a novináře, mají strašně moc, jsou snad horší než Svědkové Jehovovi. Tak s touhle Alatrou taky nějak šílená Peková koketovala a taky pro ně natočila nějaké úplně videa z jiných sfér a z jiných oblastí. Takže podívejte se na Soňu Pekovou, pokud na to máte žaludek, pokud ne, tak hned na začátek dáme QR kód a dáme ho i nakonec. A prosím, už nám nepište, že jsme žebráci, protože mnohem bohatší lidé, kteří neví, co s prachama, o ty peníze žádají, jako všichni jiní autoři tady na YouTube. Děkuji vám všem a já nejsem jako Igor Chaun, nebudu říkat přátelé, takže zdravím všechny opravdové přátelé, a vy, kteří jste sprosťáci, hulváti a dobytkové, tak vy mi můžete, víte co. Ona, když povídá, je vedená jejím chemundironem. Bytosti mi říkají, že to potřebujete, ty videa. A ještě vám chci říct, Sonička má na krku, to si pak všimněte, takový šperk. Ona byla ukolována. Tak ona má takový šperk zlatý, to ona věděla přesně, co v něm má být. A ten šperk je velmi, velmi mocný, jo. A vlastně je důležitý, že ho má. Ona nevěděla prostě, když jsem tam za ní dojela, tak ona jí řekli ze zhora, ten šperk si vem na sebe. Tak jo, užijte si Soničku. Drazí přátelé, moji milí. Díky Ivet Šilhové mám tu možnost vám říct nějaké důležité věci. A jsem si to vlastně dojatá, že to můžu říct, tak se omlouvám za ten hlas. Tady v tomto křesílku a v tomto koutě jsme se asi poprvé viděli před 4 lety, kdy já, ta laboratorní myš, jsem byla opravdu ale hrubě vytažena z toho laboratorního terária. Vzhledem k okolnostem, které před 4 lety nastaly, a pak se
všechno vyvíjelo a věci se děly a myslím si, že mnoho z vás si uvědomilo právě v té době, že máte ten nějaký úkol, proč jste sem přišli. No a milí moji, jsme ve finále. Jak se vám život převrátil na ruby před 4 lety, někomu víc, někomu méně, tak věřte, že ta otočka, ten převrat, bude dokončen v nejkratší možné pro vás myslitelné době. A bude to krása. A to, co vám tady říkám, tak je pro ty, kdo mají uši, aby slyšeli. A je to jak pro temné, tak pro světlé. Je to pro všechny. A vězte, že to, co je před náma, bude velkolepé, velké, hutné, husté, ale je nutné tím projít. Jiná cesta není. Držte svůj tvar, který máte tak obroušen do této chvíle za ty poslední 4 roky. Někdo možná za déle, někdo možná za kratší dobu. Držte tvar, neustupte. Svítíte, zařte. Buďte to nejlepší ze sebe, co dokážete. Vše odpusťte. A tak jsme se dočkali, jdeme do finále. Omlouvám se. A je to tady. A je to krása. Takže vy, k kterým mluvím, tak asi vám rovněž teď tečou slzy, ale jsou to slzy obrovské radosti, protože jsme to dopracovali tam, kam to bylo potřeba dopracovat. Tak jen držte tvár, držte šik. Není potřeba žádný krok vpřed, ale nesmí nastat žádný krok vzad. A těším se na setkání s vámi v tom novém zlatém věku. A všichni jsme si to opravdu zasloužili. Tak se těšte. A vše, co nastane, je správně. Je to vesmírná obrovská účelnost. Nic není proti vám. Všechno je. Všechno. Ať je to dobré či špatné v tomto vašem ponímání tohoto světa. Všechno je pro vaše dobro. Tak už jenom vydržte posledních pár chvil. Já možná řeknu posledních pár dní. A přivrátíme tu jachtu vzhůru nohama a ona znovu dosedne na hladinu. A možná při té obratce se někdo poblinká, to tak bývá. Ale držte se a jakmile se objevíme znovu na hladině, tak cesta vpřed bude překrásná, protože bude za světlem. Za světlem a za láskou a bude mír a klid. A budete moct dělat to, co jste vždy dělat chtěli. Rozvíjet své talenty, své schopnosti. A bude nám tam spolu dobře. Tak držte se, připoutejte se. Na velkou jízdu se chystáme a bude to... Držte se a jen se dívejte a užívejte si to, protože zažít něco podobného
Tak to si člověk musí zasloužit. Kvůli tomu jsme sem přišli. Aby jsme to zažili a je to před náma. Takže žádné dlouhé čekání. Je to před náma, jsme vlastně v tom. Tak jestli teď slyšíte výstřel z pistole, tak zazněl. Poslal vám všechnu svoji lásku. Grandiózní. Nikdy jste nic podobného neviděli. Nezažili. A jakmile bude po té vteřině toho překlopení té jachty, tak budete z celého svého srdce děkovat stvořiteli, že jste to mohli zažít. Tak a vzhůru výstřel zazněl. Děkuji vám. Děkuji. YouTube doporučuje všem autorům, aby ve svých videích zmiňovali možnost vstupu do klubu. Za vaše poplatky jsou vám k dispozici všechna naše videa, která mají omezenou monetizaci, jsou dočasně blokovaná nebo která jsou určena pouze členům klubu. Stačí platit 15 korun měsíčně. Také nám můžete jednorázově poslat takzvaný super příspěvek. Suma je na vás, třeba 100 nebo klidně i 1000 korun českých. Představte si, že polovinu našeho příjmu z YouTube máme z reklam. Dívejte se na ně, i když vás obtěžují, a nepřeskakujte je.